proč to naše dítě ještě neleze? Jestli tenhle ten problém řešíš, mám pro tebe jeden úkol. Klekni na všechny čtyři a proběhni po bytě tam a zpátky. Doufám si říct, že mi řekneš, že to nebylo nic moc. V teplákách to hrozně kouzelo a na holých kolenou ta podlaha byla studená a tvrdá. Jestli je tohle téma u vás aktuální, mrkni se na naši nabídku na protiskluzové punčocháče s merinovly a bavlny. Chceš poradit s výběrem nebo máš jakoukoliv jinou otázku? Napiš mi. Bergam je jiný další e-shop.